Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám. Náš kult už má jméno, někomu se propadla postel do prčic. Tady se mi modlili, takže bych dostal další inspiraci. No jasně, že dostanu další inspiraci. Ježíš, já jsem zapomněl, že to se získává tady. No a já bych si chtěl dneska odemknout asi tohle dřevorubce. To se nám bude mega hodit, protože tam došly všechny stromy. Takže, než máme další stavbu. Já jsem to tady už natáčel předtím. Takže se moc omlouvám, ale okej. Někomu tady dáme takhle práci, třeba já nevím. To dáme, ne, já bych to dala tady někde bokem, tady nic není. Tak tady bude dřevorubec. Krása. A pak bych si chtěl postavit tu minosary, aby jsme mohli posílat zvířátka na výpravy. A bodlina máme, že chce že chtějí jíst nějaký porce, okej. A rovnou se tam vrhl, kdo to je? Aha, prasátko Pepa a stromeček první provedli přátelskou konverzaci, smlíbí. Tak jo, já potřebuji nějaké jídlo. Jak to, že nic nemůžeme udělat, do prčic. Počkej, já můžu vlastně někoho poslat na farmaře. Teoreticky. Takže oko dolů, okamžitě se přestaň modlit. Ty půjdeš pracovat na farmu. Kde to je? Chce bys šel pracovat na farmu, jak to, že to nejde. Ach jo, cípák tě tohle hra. Já si sem zasadím semínka z jetele. Já si sem nasadím semínka, počkat, to nejsou jetele, ale okej. Tak a tak. A teď to zalijeme. Pochmelíme a zalijeme. Zalijeme, pohnojíme, juuu, máme to. Tak, já myslím, že je čas vydat se na výpravu, ale jelikož je to opravdu těžké jít na ty výpravy, tak si myslím, že bychom měli dávat strašně velký pozor. Co je tady já, pan krevetka? Říká, že jsou moji followeri hladoví, že potřebují nějaká semínka. Nám nabízíš jenom tyhle dvě, jo? Okej, okay, tak to papa, no. Tak, dobrý den, já, veselá ovečka, jsem přišel do Dark Forestu. Tak, konečně máme dobrý zbraně, s tímhle se cítím na bose. Fakt se na něho cítím. Takže, musím si dávat pozor, ideálně mi nesmí udělat žádný damage. Dobrý, zatím mi nic neubrali, to je dobrý, to se mi fakt líbí. Tráva, dobrý, máme nějakou trávu. Proč je tady tma, to se mi nelíbí, proč je noc? Cítni keři, tramite. Dobrý, neubrali mi zatím nic, to se mi líbí. Jestli budeš mít životy, tak to 100% beru. Okej, ale 10% šance, že dám critical hit. To se mi určitě líbí, to se mi bude hodit na bossa teďka. Jau, a už mi něco ubrali. Kytička. Dobrý. Uf, tyjo. Tak tady mi dá trošku zabrat, já se bojím tady vejít. Dobrý, jo, je tam půl života, uf. Ještě, že je tady půl života. To bych už teda asi nepřežil. Dobrý.
máme novou dekoraci a to je trávová brána, co se mi velice líbí. A máme tady followera. Možná bychom to dneska mohli vzít přes followera. Protože to se mi fakt taky zamlouvá. Tak jo, jak to, že jsi naštvaný, kam? Posedlej temnou duší. Buď ho přijmeme, anebo odmítneme. Já tě nechci naštvaný v mém kmeni. Tak, výborně, jdeme dál. Ta otázka... Oh my gosh! Tak, máme tady tohleto sedíčko a tohleto sedíčko. Tohleto. Díky. Tak, a vezmeme to přes další otazník. To se mi zatím velice líbí. A haro! Nevím, co říkáš, kámo, je mi to jedno. Já ti tady zničím za to táborák, získávám masičko. No, okej, nevím, jestli jsme připravení, ale jdeme asi na toho bose. Doufám, že ještě potkám klauneka, který mi dá život, protože s tímhle s tím si fakt nevystačím. Dobře, jdeme na to! Kde jste kdo? Au! Dobrý, nice. Dali jsme to ale s půl hápkem dole, to se mi fakt jakože nelíbí. Fakt to začíná jít do tu. A rybář! A máme novou lokaci otevřenou. OK, tak tam se můžeme podívat, pokud nám zbyde čas. Bude většinou videa nám takhle... To, tak tady je klaunek, tak jdeme za ním. Prosím, dej nám nějaký život. Jo, 10% šance, že nám vypadne život, i to se nám teďka bude hodit. A nemůžu si to zarybařit taky? Třeba? Ne? Ale máme rybky, to se hodí. Máme salamony. Tady taky chcou rybky, díky za rybku. OK, tak. Dobrý. Uf, dal jsem to teďka bez ničeho a máme novou zlatou cestu. Ta je docela hnusná, jak je zálesná. Tak. Díky, máme život a máme další náhrdelník nespavosti. Ježišmarja, já jsem takový drsnej. Tahle kombinace by minule dala pěkně zabrat. Protože je to fakt těžký. Dobrý. Uf, je mrtvá. Já chci asi na mafina toto. A... Oh my gosh, to je vážně ono. Já se obávám, že tam chcípnu, mě strašně prostě bolí břicho, pane bože, a. Okej, okay. No co je víc? Já se bojím. Já to nedám. Ech jo. Já fakt nejsem připravený. Zelená koruna. Okej. Okay. Chcípneš, no to si myslím. Ne, nevěřte. Co dělá? Oni se pro něj obletovali a dali mu své duše a jsme si malí chcípáci dělali co jako? Se k němu jenom modlí? Oh my gosh, co to je? Za housenkovou totální fa! Au. Jau. Tohle se fakt nelíbí. Jau!
něj nepůsobí jed? Jak to, že na něj nepůsobí jed? Vysvětli mi tohle dělci nikdo. Ne, kamo, ne, au, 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 au. Zabít takhle hnusně, nebo tenhle jsem leší, proč je takhle na mě hnusnej? Co to je? Fuj, proč to na mě takhle hnusně dělá? On na mě, oh my gosh! Pardon, že tak žvu, ale tohle je fakt mě nutí řvát. Chtipni. Jak to, že další posily, To už fakt nedávám, fakt to nedávám. Nice, padl mi z nich život, já jsem vlastně zapomněl, že z nich získávám životy. Chtipni, prosím, chtipni, už! Pane bože! Proč to takhle na mě tohle fluše, ten leši? Tohle video je možná pro vás asi trošku dlouhý, protože já tady nemám stopky, ale fakt se omlouvám. No nic. Blablabla, ty nám říká, že jsme skvělí, že jsme ho porazili, blablabla, já vím. Papa, já už ty do svého kultu. No ok, a v příštím díle mě napadlo, že bychom šli za rybářem a v podstatě bychom ani nedělali jako to. Tak, tady okolo mě tančí všichni, mých všech 7 následovníků. A sedíčko, všichni jsou happy. Oh yeah. Tak, někomu se zase propadla postel. Co se to děje? Tak. Děkuju, já si vezmu víru tady. Vezmu si dřevo. A můžu konečně postavit tady tyhle dvě věci. Počkej, já se kouknu. 30, ok, tak postavím jenom jednu. A zatím to bude tohleto. A postavíme to. To ještě nemám, ale já mám tamto druhé. Postavíme to někde vedle kostela, přece jenom je to podobný, takže jdeme to zkusit postavit. A máme to srdíčko a všichni mají strašný hlad. To se mi nelíbí, to se mi fakt nelíbí. Že by zemřel náš slavný kult na hlad? To fakt teda ne. No, teďka momentálně moc ne, ale já si tam pěstuji jídlo. A tak, krása. A můžu na to kliknout a můžu někoho poslat na výpravu, ale ještě předtím, když někoho pošlu na výpravu, tak musím udělat to jídlo, protože bychom tady zemřeli na hlad normálně. Ne. Já vám udělám takhle delikatesy normálně. Až na tohle. Kuk. A podává se večere. Ura. Tak pojďte všichni do kostela, hodem všichni do kostela. Děláme si
takhle, tohleto. OK. Mně se líbí toto, že pokud já na výpravě zemřu, můžu obětovat jednoho z našich následovníků, abych to, a to je nová koruna a velitka. Jo, takhle to tam pak potom vypadá. Ceremoniál! Všichni do kostela uděláme ceremonii! Všech 7 našich věcí. Děkuju, já se nemknu tyhle kletby, nebo co to je. Prosím, budeme mít lepší, ty. OK, já nemůžu uvěřit, že jsem to furt dal. Já jsem prostě dal lešího. Oh my gosh. Tak jo, ještě si můžeme možná udělat nějaký rituál. A já si myslím, že příště, takže to bude díl, ve kterém nebudeme bojovat, akorát otevřeme tu Anuru. No a uděláme si rovnou novou doktrínu, neboli učení. A budeme se učit tady o to. Je zase jako minule. My si můžeme udělat rituál svatby, tak to beru. My se můžeme oženit s někým. Tak to jsem netušil, že tahle hra bude tak hluboká. Oh my god. To jsou jen kosti. Počkej. Wait. Tak to si příště uděláme. To je náš cíl, co si příště uděláme. Příště si uděláme svatbu. Oh my god. Já a tady dali nějaký lidi level up. Stromeček? Stromečku? Stromečku, co je? Stromečku, stromeček? Zda level up! Díky! Díky, skámo. Ještě nikdo dal level up, podle mě oko dolů, ale okej. Tak, nechápu, proč se naše zvířátka nestarají o tady tu farmu. Ale to můžeme vyřešit hned potom. Když tak mi to, jestli vidíš tohle Jáchyme, což předpokládám, že vidíš, ale prosím napiš, jak udělat, aby zvířátka mohly pracovat na farmě. A jestli to nevíš, tak nevadí, ale ježmarja, bodlina má nějaký hladík. Oh. No nic, ale já bych někoho chtěl poslat na výpravu. Ono by se nám hodilo to maso. Na který mají všichni strašnou šanci, že zemřou. Tak někdo z co nejmenší. OK, česneku. Doufám, že nezemřeš, ale půjdeš pro maso. Tak dostal... Ježíš, můj to roztoplý, bo dostal baťužek. A odchází, čau. Tak, a máme novou tuto inspiraci. Tak já se rovnou otevřu tyhle lidi oltáře. Ke kterým se budou moc modlit. Takže si postavíme rovnou někde 2. A příště si uděláme rafinerii, což je novej level up našeho tohodle toho. Postavíme si tady někde 2 oltáříky. Jeden bude tady a jeden bude tady. A ono to stojí docela dost kamene, takže jo. Já tady asi budu mimo to teďka těžit ty skály. Protože ježišmarja, tam nám pták sezop něco. Já ho viděl. A prasátko Pepa nám jde pomoct se stavením. A my už to budeme muset ukončit, protože já se obávám, že to trvá strašně dlouho. Samozřejmě jako vždycky. A všichni znáte, popřeskakujte si tohle video, já fakt nevím, jak je dlouhý. Myslím si, že je brutálně dlouhý, ale to nám nemusí vadit. Takže si to popřeskakujte, ale ten boss fight byl jakože fakt brutální. A máme teda tady 2 oltáře. Peppa Pig? Víš co, já ti pošlu spát neobvykle. Vím, že ty vždycky pracuješ, ale OK. No a schválně mi napište do komentářů, s kým si myslíte, že se mám oženit. Takže asi čau.